Tak pojďme na to. Záležitosti regulace spektra, to je taková nudná tematika, ale naprosto zásadně se měnící. Já to slovo zásadně možná nadužívám, ale v tomhletom případě vám ani trošku nepředstírám. Je to velmi dobrý, to, co se stalo v poslední době ve spektru, v pevných službě, protože za prvý v licencovaných pásmech došlo ke slevě, došlo ke změně způsobu výpočtu poplatků za individuální oprávnění. Tak si řekneme, jak se to počítá, jak k tomu došlo. A máme dobré zprávy týkající se právě 60 GHz. Tak a protože předpokládám, že se budete chtít ptát, tak znova připomínám, že to číslo té četovací místnosti na sli.do je 2TV781. Kdo přišel třeba až teď. Tak. Já vás zkusím, já mám strašně dlouhou prezentaci, takže nevím, uvidím podle dotazů, uvidím podle toho, jak vás to bude zajímat a podle toho, kolik lidí bude spát, jestli mám nějaký témata přeskákat, anebo se jim naopak věnovat víc. Tak prosím, nenechte mě ke každému tomu slajdu říkat dopodrobna, protože tady budeme o hodinu díl a když vás to bude hodně zajímat, tak se ptejte, nebo projevujte nějaké nadšení, abych to poznal. To je taková dlouhá natahovací prezentace. Takže nejdřív řeknu, jak to vlastně funguje v regulaci spektra. Máme nějaký termíny a hodně se mluví o tom, jak jsou vlastně ty jednotlivé certifikované normy pro ty jednotlivé pásma a mnoho lidí říká, když je to pětka jako pětka, tady to zařízení umí nastavit do 5.8, má tady prostě rozsah do 5875 a já jsem dostal pokutu od telekomunikačního úřadu, protože nesplňuje náležitosti pro všeobecní oprávnění 10 a já tomu nerozumím, protože jsem dodržel výkon, tak já se vám to pokusím tady krátce nějak vysvětlit nebo osvětlit, ale nepůjdu úplně do hloubky. A v tomhletom slajdu si řekneme, jak vlastně funguje ta struktura té regulace. Máme BEREC, to je Body of European Regulation for Electronic Communication, to je nějaký sbor národních regulátorů, který se spolu domlouvají na nějakých schůzkách o zásadním směrování o té velké regulaci. Máme CEPT, což je konference evropských telekomunikačních a poštovních služeb. Ta funguje, CEPT funguje, dává regulaci pro státy mimo Evropskou unii, to znamená, není to Evropskou unijní organizace, ale jsou v ní všechny státy Evropské unie a některé další státy. Jsou zde i přidružené státy a co to znamená? Ta regulace, kterou CEP vydává, je potom přijímána těmi organizacemi. Máme taky podobnou organizaci, a se jmenuje FCC, to je Federal Committee for Communication, a to je zase americká varianta v podstatě téhož. Takže se setkáte na zařízeních s prohlášeními o shodě a některé jsou pro FCC a některé jsou pro nikoliv pro CEPT, ale jsou pro ETSI. ETSI je European Telecommunication Standards Institute a to FCC dělá i tu standardizaci a ETSI je podřízená organizace CEPTu, která dělá standardizaci. Takže když je něco schválené pro provoz podle FCC, výborný příklad, je to certifikované pro FCC a nedá se to použít v ETSI, je například spoj Mimoza v 11 GHz. Vždycky jednou za čas cyklicky se objeví nějaký odborník
obchodník, lomeno, který říká, máme tady skvělý zařízení v 11, to teďka budeme prodávat v České republice a ono stojí jako 30 tisíc korun, takže všichni, kteří tady distribuují 11, tak půjdou na kolena. Jenomže už jako bližší pohled na tu standardizaci, jasný, že by to tady v životě nemohli skoordinovat, protože to nemá certifikaci pro ECI. A proč to říkáme? Já se možná k tomu trošku budu vyjadřovat i v dalších slajdech, ale pokud je nějaká ECI standardizace, které se to zařízení muselo podrobit, tak má nějakou přesnou identifikaci a ta je platná pro způsob užití. Když si to vezmeme třeba všeobecnému oprávnění, tak ve všeobecném oprávnění 14 všeobecné oprávnění pro desítku, je jasně napsáno, jiný slide, pardon, tak já to řeknu, když tak to přeskočíme, když se k tomu dostaneme, že poplatná harmonizovaná ECI norma je 302.217. A kdyby někdo vyrobil zařízení, který má jinou normu a chtěl ho používat desítce, jak by porušil to všeobecné oprávnění. Jo? A to je důležitý říct, a to je taková základní věc. Teď, abych se do toho úplně nezamotal. To je taková základní věc, já to mám potom později dál, tak já to musím si rozmyslet. A já vám to řeknu teďka po povrchu a pak půjdu do detailu. Například v pásmu 5,8 GHz, to je pásmo otevřený jako volné pásmo, platí, že jsou tam zařízení krátkého dosahu. Zařízení krátkého dosahu jsou vyjmenovány v doporučení CEPT ECC Recommendation, a to ECC, to je Výbor pro elektronické komunikace, to je pod organizace toho CEPTu, tak to doporučení 7003 vyjmenovává, ze jakých podmínek můžou například v pásmu 5,8 nebo v pásmu 17 GHz pracovat spoje. 17 GHz už z toho vymuli, ale nebudeme tak technicky přesný. A ECI vydává standardizaci a podle tý se to zařízení schvaluje pro provoz v pásmu. Takže například pro pásmo 60 GHz je norma, kterou musí to zařízení splňovat, abyste mohli používat 60 podle všeobecného oprávnění 10 305 550 ECI EN 305 550. Když vám někdo prodá zařízení, a vy si budete myslet, že ho můžete používat v 60 nebo v 5,8 a nemá na sobě tu správnou samolepku, tak neplní a není provozovaný legálně, můžete za to dostat flastr. Já se k tomu vrátím ještě dopodrobna, až budeme mít v té prezentaci ty licencované pásma. Ale udělali jste si zásadě jako představu, jak to funguje a proč je nějaká standardizace. Protože všechny ty zařízení musí spolu ve spektru fungovat, musí se tam vejít a nesmí se navzájem rušit. Jak to funguje v legislativní části? ČTU vydává ve spolupráci s MPO dokument plán přidělení kmitočtových pásem, takzvanou národní kmitočtovou tabulku. Ta se potom dává do radiokomunikačního řádu ITU, stanovení technické vlastnosti zařízení, postup přidělování kmitočtu, jestli je to IOčko nebo všeobecné oprávnění, nebo jestli se to dává na základě nějaké celoplošné licence. Z tohoto dokumentu potom pravení plán využití rádiového spektra, a to je nějaká knihovna dokumentů, kterou si můžete najít na stránkách ČTU, mají to tam moc hezky udělaný. Takže když vás bude zajímat, jaké jsou možnosti ve spektru pro určitý úsek, pro nějaký interval kmitočtu, tak si tam otevřete příslušný dokument a tam je to přesně popsáno.
pásmu 60 GHz je, myslím, 54 až 59 popsaná pevná služba, popsaný jiný služby, popsaná družicová služba. Například. Spektrum a jeho kontrola má podobnou strukturu jako dopravní předpisy. Jo? Mnohdy jako se snažíme nějak spekulovat nebo argumentovat při jednání s telekomunikačním úřadem. My tady máme nějakou harmonizaci, nějakou regulaci, něco je nařízeno a to něco je velmi přesně napsáno, včetně podzákonných opatření, jako je například právě ten plán využití rádiového spektra. A nejde s tím nic moc udělat. To ČTU se tím musí řídit. A proč to říkám? ČTU je odpovědný za to, aby se dodržoval ten národní, ale i nadnárodní regulační rámec. Oni si můžou z těch doporučení brát nějaké výjimky. Typická výjimka je právě například výjimutí té 17 z toho doporučení pro SRD zařízení, protože když se změnilo doporučení, tak ten, kdo ho měnil, ta pracovní skupina, napsala, pokud národní státy už přikročily k vydání všeobecného oprávnění, necháváme možnost a národní autoritě všeobecného oprávnění ponechat v platnosti. Jo, ale ten rámec je poměrně úzký, takže to, čím se musíme řídit, je skutečně to, co přichází z té nadnárodní celoevropské regulace. Takže nelicencovaným spojům se vrátíme potom do podrobna. Teďka ty dobré zprávy ve smyslu licencovaných spojů. Licencovaný rádia se počítají, samozřejmě máte k dispozici velký výkon, ale něco to stojí. Máte k dispozici vyhrazené pásmo, máte k dispozici větší šíři kanálu, takže pravděpodobně i větší kapacitu než například u volných pásem. Nikdo vám tam nemůže vlíst, ale regulace nebo ten způsob spoplatnění a výpočtu výše za poplatky, ten odpovídal době, kdy ještě nebyla taková poptávka po kapacitě. My jsme se dlouhou dobu snažili to změnit. Ta první změna, která byla ve výpočtu výše poplatků, přišla v roce 2012. To jsme ještě dělali, když jsme pracovali s pánama Falcomě a ta nastavila nové parametry pro výpočet toho vzorce, který vidíte tady. Ten vzorec, který vidíte tady, říká celková cena se rovná nějaký parametr S3, to je částka, kterou stanoví nařízení vlády pro jeden kmitočet, ona byla 10 000 korun, v roce 2012 byla 25 000 korun, počítalo se to za jeden kanál, to už je taková minulost, že to nebudeme vysvětlovat. Tak pak je tam koeficient K7, to je koeficient za zabranou šíři pásma, pak je tam koeficient, protože čím širší, tím je to logicky dražší, čím užší, levnější. Pak je tady koeficient K8, to je koeficient za používaný kmitočet, když to dělám v 6C, tak mi to s menším výkonem dostřelí dál, když to dělám ve 32 nebo 38, ten samý výkon samozřejmě má menší hodnotu při těch samých jaksi parametrech toho rádiového zařízení, takže čím vyšší frekvence, tím nižší je cena, tam je nepřímá úměra. Koeficient za výkon, větší využitelnost, větší jaksi kus toho spektrálního koláče, takže K9 cena roste s výkonem, K10 je sleva za zapnuté řízení výkonu, znáte na těch, no někteří asi ne, ale na těch úplně starých zařízeních šel nastavit výkon jenom napevno, a když bylo potřeba, tak si to nepřidalo a když nebylo potřeba, to zbytečně pálilo, takže vláda usoudila, že bude podporovat nasazování těch moderních zařízení. Pořád to v tom je, tak to zmiňuji. A K15 je koeficient za druhou polarizaci při stejném kmitočtu. A když budete chtít velkou šíři pásma, a tak vás bude stát hodně, a když budete chtít menší šíři pásma v křížové polarizaci, jak za ten druhý kmitoče dostanete slevu, nebo respektive bude počítáno jenom koeficientem 1,25.
Tak, to bylo v minulosti. Ta minulost, kdy to končilo, tadyhle to nařízení vlády skončilo 1.9. tohoto roku, znamená už jako několik málo dní platí nový nařízení vlády, za které se musíme pochválit, protože jsme na tom hodně pracovali ve výboru. A to, ten kmitočet, nebo ten výpočet, stanovuje na základě jiných parametrů. Tohle je tabulka, která určuje parametr S3, zná, není daná pevná cena. Parametr S3 se nám odvíjí podle kmitočtu. Vidíte, že tady jsou rozsahy kmitočtu a potom podle šířky pásma. Takže některé ty koeficienty odpadly, není potřeba je používat. A hodnota v té tabulce se používá potom pro výpočet celkové ceny. Čím je to dobrý? My jsme chtěli, jo, ještě pro toho, kdo platí nějaká IOčka za spoje pointu multipoint, tak je i tam změněná metodika výpočtu, ale já ji tady nebudu ukazovat. Není to pro nás meritum věci, je tady minimum lidí, který to používají. Tohle už jsme říkali. Takže k čemu jsme dospěli, když jsme dělali tu změnu? Podívejte se, že těch kmitočtech standardních do 40 GHz až do šíře pásma 30 MHz, to znamená, že 28 MHz spoje, tak nemají žádnou změnu, tam prostě zůstala ta částka stejná. A pro spoje v intervalu 30 až 60 MHz, typicky 40 MHz a 56 MHz šíře pásma, je sleva vypočítaná na 30%. To už probíhá. A kdo má od 60 výš, tam je napsáno přesně jako 60 a výš, zná, pro ty skutečně širokopásmové spoje, tak je sleva i vyšší. Tady jsou nějaký procenta, ty jsem si vzal z nějaké analýzy, ale já vám ukážu, jak se to přesně, a kde se to přesně vypočítá. No, potom došlo k dohodě, pro ještě větší zvýhodnění těch vysokých pásem, které se blíží k tomu milimetrovému rozsahu. Takže na 40 GHz do 66 GHz došlo k velkému zlevnění. Mnoho z vás ani netuší, že v 60 je úsek 2 GHz nebo okolo 2 GHz, který lze koordinovat pro spoje point to point a je v něm umístěno přesně 0 spojů. Tak já tady na stránkách konzultingu, já jsem tady připravil takovou tabulku, kde je možné si vypočítat tu vaši aktuální cenu. Nejtypičtější zařízení 11 v 80 MHz je možné koordinovat. Budu tvrdit, že jsem použil 10 dBm. Zapnu si to řízení výkonu a udělám to, aby se to dobře porovnávalo v jednopolarizační, takže náklady roční 28 672 jsou nyní a když se podíváte na starý výpočet, tak ta stará cena byla 40 960 korun. To jste prostě ušetřili díky naší práci. Tenhle ten rozdíl. Děkuju.
Rád bych řekl, že si s váma rád dám panáka s každým, ale můj urolog mi říká, že by mě to zabilo. Takže kdo mě nemá rád, koupí mi panáka. Dobře. Tím jsem se, jestli je tady moje žena, postaral o to, co jsem jí slíbil. Tak. Další změna, která je tady potřeba zmínit, tak jsou možné šíře kanálů pro pásma těch klasických standardních licencovaných pásmech. Jsou tady navržené změny a pokud se nepletu, tak už všechny prošly, tady pan Zeman, už nám všechny prošly ty změny, ano, ano, děkuju. Takže k 1. září už jsou všechny. Šestka, horní šestka, což je to pásmo unikový, když nemáte jedenáctku skoordinovatelnou, je obsazeno, tak se na ty dlouhý longholový skoky chodilo do horní šestky. Nevýhoda byla, že tam šlo koordinovat pouze 40 MHz šíře pásma, takže se museli kupovat dva ty kanály a bylo to zbytečně nákladné. Tak došlo ke změně na 80 MHz, ve 13 56 MHz, což nebylo nikdy moc populární pásmo, ale prostá informace. V 18 110 MHz bylo vždycky, 23 nově změna na 56 MHz, což se bude líbit zejména těm, kdo kupují taky ty refurbišlý spoje, co se dají občas dostat. 26 byla 56 MHz, 38 byla 56 MHz. 42, 112 MHz byla. Existuje i 15, ale ta není pro nás vůbec zajímavý. Takže kdo dělá rádiový plánování ve fixní síti na point-to-point spojích, tak tady je tato změna důležitá pro 6, pro 13 a pro 23. Čiže 23 ještě je hodně zajímavá frekvence. Tak, ještě bych rád upozornil na jednu technikálii, která je důležitá. Jsme jediná země pravděpodobně na světě, která má dva procesy pro získávání individuálních oprávnění. A to podle nějakého pseudonáhodného klíče se posílají žádosti o přidělení individuálního oprávnění v 6, v 11, ve 13, zkrátka všechno, co je po 20 GHz. Se posílá rovnou na ČTU a ČTU přiděluje kmitočty i zároveň uděluje oprávnění. A pro pásma nad 20 GHz, ovšem s výjimkou pásma 32 a 42 GHz, se musí posílat žádost o přidělení kmitočtu nejdřív do organizace Testcom, která vám přidělí, jako za bůrečka vám přidělí ty kmitočty a ČTU vám je potom potvrdí. Tak my se snažíme tadyhle to z pohledu mimozemšťana velmi zábavnou věc změnit. A doufám, že budeme úspěšní, protože to zvyšuje exploataci spektra v těch nízkých pásmech tam, kde to není nutný. A v podstatě to ani nedává smysl. Tak, u licencovaných spojů máme ještě jednu dobrou zprávu. Ale já vás teďka nechci úplně mást, jo. Všimněte si, že tady je napsáno současnost a tady je napsáno budoucnost. Tak já jsem se stal členem pracovní skupiny CEPTU, skupiny SE19, která dělá ten evropský regulační rámec pro pevnou službu a zrovna se tam velmi intenzivně probírá návrh na rozšíření šíří pásma o násobky 56 MHz. Takže násobek 56, 112, 224 MHz šíře pásma. V těch standardních pásmech, jako je například pásmo 11 GHz nebo pásmo 18 GHz, všechny tyhle ty pásma, který tady máme navržený.
A například v pásmu 11 GHz už by se 224 nevešla, takže tam je změna regulace na použití 1, 2, 3, 4, 4 kanálů 112 MHz, na 18 se to bude ukazovat lépe. Zároveň nepřibyde žádné pásmo, že by to pásmo nabobtnalo, ale budete moct požádat o 220 MHz kanál, základní kanál v 1855, takže ne 224, ale násobky 55. Bude tam nějaké množství 110 MHz kanálů, teď je jich tam tuším 6, nějaké množství 220 MHz kanálů a budou se jaksi při té koordinaci přidělovat, pokud je volno, přidělím 224, pokud není volno, žádost zamítnu. Nicméně týká se to všech těchto těch naznačených pásem. No a když se podíváme zpátky v té krásné tabulce, tak vidíme naznačené kapacity, které řekněme v dohledné době, že to funguje, jak jsem naznačoval, evropský regulační rámec, přijme, nepřijme regulatory skupina, dojde to do národních administrací, tam se provede veřejná konzultace, řekne se, jestli se to schválí nebo neschválí, ale tohle, myslím, může být schváleno, není proti tomu žádný velký odpor, tak budeme moct v mespojích typu point-to-point, například v pásmu 18 GHz, přenášet 4 gigabity na XPIKu, na jednom rádiu. Jo, protože jak je tady naznačeno, jedině z větší šíře pásma, podívejte se, pro modulační rychlost, já jsem tady udělal takový výpočet, ono to vlastně jako, to je univerzální prezentace, že to vlastně jako není úplně teďka topic, ale když se podíváte pro jakým způsobem, jak rychle narůstá kapacita vlivem narůstání modulace, tak jediný dvojnásobek je tady ze 200 na 400 a pak už se tolik nepřidává. Jo? Tady si kupujete pytel blech a například mezi 512 a 1024 je pár megabit, který dostanete za výrazný snížení citlivosti takže a spolehlivosti toho spoje, takže je zřejmé, že dalším zvyšováním modulační rychlosti už větší kapacitu neuděláte. To je prostě jasný. Tady už jsme jako na naprosto vesmírných hodnotách. Když tam udělám 4K modulaci, tak z toho dostanu 630. Tak a proč bych to dělal? Když se podíváme na tu další tabulku, tak vidím, že s každým s nárůstem toho té šíře pásma by narůstá lineárně i přenosová kapacita. Takže dvakrát s větším šíři pásma mám dvakrát větší kapacitu. Udělám-li rádio s 256 na 224 MHz, tak 1480 megabit na jednopolarizačním rádiu. A na XPIKu jsou to 3 giga. To znamená samozřejmě vyšší spolehlivost, větší kapacitu, větší vzdálenosti, menší antény. Podívám-li se do toho výpočtu, vidíte, že tady máme parametr nad 60 MHz. Takže pokud by bylo přijato se současným nařízením, tak za tu větší šířku pásma v současné podobě nařízení vlády nebude účtovaný žádný příplatek. Je to prostě za jedny peníze. Je to podpora podle akčního plánu, který schválila vláda, tak to je podpora zkapacitnění sítě. Je to vlastně něco, co by se nemělo příliš měnit a co má svoji oporu i ve národních strategiích. Dívám se na dotazy, protože jsem na to sám tentokrát.
Tak, tady máme partnera Vanko, tak bych vás rád upozornil, že Vanko je schopné se podívat, když mu dáte podklady na to, jaký máte schválený IOčka, a případně vám říct, který zařízení by byly potřeba překoordinovat nebo na nich udělat nějakou změnu, abyste neplatili zbytečně mnoho. Nicméně to neznamená, že musíte o tu změnu ceny jít ČTU požádat, pravděpodobně vám už teďka chodí do datových stránek zahájení správního řízení, nebo je mnoho postupů, jak jim to jde udělat, ale zahájení správního řízení, pokud o snížení té ceny, o změny výměru, pokud se neodvoláte, proč byste to dělali, tak vám přijde nový cenový výměr a část peněz vám vrátí, který už jste zaplatili za ten rok dopředu. Takže celá ta věc se uděje automaticky, bez vaší vůle, je to snížení, takže předpokládám, že nikdo nebude protestovat. Ale stejně se můžou najít takové spoje, já už jsem jich několik našel, u kterých je potřeba změnit parametry. Například jsou to 28 a mají vysokou modulaci a vysoký výkon. Tak proto Vanko nabízí takovýhle audit, kde by vám pomohl s optimalizací vašich licencovaných spojů.